Tak díky vám, že jste nám to zase pěkně shrnul. Teď pro ty z vás, co už odchází nebo co se ptají na to, co se nás čeká teď. My už teď pro dnešek končíme, co se streamování týče, bude ještě soutěž a dáme si krátký Q&A. Pokud teda odcházíte, tak děkujeme, že jste si na nás udělali čas, že jste nás koukali. V případě, že se vám stream líbil, tak budeme rádi, když nám dáte like na Facebooku, follow na Twitchi, ne na Twitteru, protože ten nemáme. A po případě můžete dát i odběr na YouTube. Budeme rádi samozřejmě za jakoukoliv podporu a budeme rádi, když i příště se přijdete podívat a vezmete třeba svoje kamarády nebo kamarádky, který Láďa rád sleduje. Láďiku, já ti teď zase předám na chvíli slovo, já se tady poladím nějaký věci k soutěži, takže pokud máte nějaký dotazy, tak budeme jedině rádi, když se budete dotazovat a Láďa vám určitě odpoví. Jo. Já taky samozřejmě. Populární otázka číslo 1, o co dnes soutěžíme? To se budu muset ještě podívat, nebojte, brzy se to dozvíte. No dobrá, tak teďka k našemu Q&A. Já se podívám. Podívám, jestli se tady nerozmnožili nějaký dotazy mezi tím, co my jsme streamovali. Vypadá to, že ne. Takže si hold chviličku počkám, než se nám diváci rozpovídají, jestli se teda rozpovídají. Pokud se nerozpovídají... Já tak... už tam vidím nějaký dotazy. Jo. Já. Tam je od Escapea a Embočák. Jo. Nevím, jestli jsem někomu zase neskomlil teda nik. Hele, Sehny se ptá, jestli budeme komentovat Landcraft. To je dobrá otázka, my bychom rádi komentovali Landcraft, ale to je v plenkách teprve tohle jednání, takže my potřebujeme se nejdřív dostat do kontaktu s někým z Landcraftu a v kontaktu už jakoby nějakým jsme, nicméně teoreticky je pořád ve hře, že bychom tam možná jeli hrát. No, to je fakt. Takže, protože jestli jakoby nějaká akce, na který bychom si chtěli určitě i třeba zahrát, tak je to právě Landcraft. Nicméně, vzhledem k tomu, že... ještě řešíme jakoby to komentování a že i opakovaně jste se na to ptali, tak zvažujeme obě ty varianty a v tuhle tu chvíli ještě nejsme ani rozhodnutí, ale my ani nevíme, jestli by nás chtěli, takže je to nějakým jednání a určitě až budeme něco vidět, tak se to dozvíte. Jaký je podle nás nejlepší kombo v dotě? Tyjo, těžko říct. A, dobře, tak já dlouhodobě si myslím, že nejsilnější kombo v dotě je samozřejmě global kombo. A pokud... True that. Pokud jako opravdu chcete někomu znechutit život na publiku, tak je dobrý prostě si tohle to trošičku sehrá. Ono to není zase tak jako jednoduché, jak by se to mohlo zdát, ale tím jako hodně lidem znepříjemníte nebo znechutíte minimálně jeden den. A tímhle s tím porazíte na MMR. Na... Budete komentovat Landcraft, tak už jsme se bavili. Proč ne Navi? Kdo jsou Navi? To byl Great Announcement. No, Great Announcement byl Announcement of Announcement. Ten pravý announcement přijde. Ale sledujte naše streamy a pomalu po kručkách se budete dozvídat víc. Pokud dostaneme žrát a místo pro spacáky, tak přejdeme na Landcraft. To je pravda, no. Na Landcraftu bývá už poslední dobou tak narváno, že... Tam jde jenom o místo o spacák. Tyjo, dostali jsme pochvalu od... Jacky Niney. Je to Jack Niney. Jack Niney, ve skutečnosti to je. Jack Niney, jak nás chválí. Jak moc nás chválí Jack Niney. Musí uznat, že na český komentátory to bylo velmi dobrý, děkujeme za pochvalu. To jsme rádi. Ve skutečnosti tohle si ceníme extra moc, jo? Jenom, to jo, no, jsme to jakoby... ono není moc lidí, co nás chválí. Ne, tak tady jde spíš jakoby o to, že my jsme něco řešili už od začátku jakoby streamu, když jsme začínali, tak byla taková ta častá otázka, jako proč se na vás máme koukat, když tu máme kvalitní anglický stream, kterými rozumíme. A my jsme říkali, no nemusíte, protože vy se můžete koukat samozřejmě na anglický streamy a my jim nikdy nebudeme moci konkurovat, protože my jsme prostě
pár kluků, který to dělá for fun a měli jsme to ohromné štěstí, že v tuhle tu chvíli je kolem nás docela dost lidí, kteří nás podporují v tom, co my děláme a pomáhají nám, ale takže dneska už třeba děláme mnohem víc věcí, než jsme byli schopni dělat před půl rokem a my jsme za to hrozně rádi. Takže takovýhle pochvaly jsou pro mě úplně super a já je vždycky rád čtu a ten důvod, jakoby, proč byste měli chodit na nás, my se to snažíme dělat nějak jakoby na nějaký úrovni, snažíme se to dělat prostě pro Čechy a Slováky, aby jsme pomohli naší komunitě a abyste se mohli i s těma lidma tady bavit v chatu a ne anglicky. Pokud samozřejmě lidi mají všeobecně radši jakoby anglický streamy, tak my jim nikdy konkurovat prostě nebudeme. Co se týče třeba nějaký production value, na to prostě nemáme čas ani resursy. Ale když budete chodit prostě k nám, bude vás to tady bavit, tak my budeme jedině rádi a prostě jsme rádi, že jsou tu lidi, kteří to baví. Jinak už běží soutěž teda. Sander, rozmnožili dotazy. Build na Blood Seeker support a někdy příště, ono je to ve skutečnosti primitivní a jednoduché, já s to možná dělám zbytečně velkou záhadu, ale teď už jsme to dotáhli tak daleko, že vám to nemůžu říct. Proč ne, aby to jsme říkali. Co říkáte na Donate od Jacka? Donate od Jacka byl až příliš velkorysý, my si toho hrozně vážíme a rádi bychom to zužitkovali nějakým ne sobeckým způsobem, takže dozvíte se, uvidíte, jaké je podle vás nejlepší kombo v Dotě, to jsme říkali. Hrajte prostě global kombíčko, protože to šíří dobrou náladu a zvyšuje to úroveň matchmakingu. Jak jste se dnes měli? Tyjo, já ne, moc dobře, já jsem se dneska dozvěděl něco ošklivýho a tyjo, já jsem dneska neměl dobrý den. Dane, jak jsi dneska měl? Tak šlo to no. Stihnul jsem stream, protože to chvíli vypadalo, že to nestihnu, protože jsem se zase v práci, ale jako, řekl bych, že takový průměrný pracovní den, ale stream je trošku zlepšil náladu, takže ve finále to není tak špatný dneska. Jo, je pravda, že ty hry byly dneska dobrý a výživný, takže to je plus jedna. Poriel 36 se ptá, AR Studio, chcem se spýtat, proč se přestal hrát Razor? Podle mě by se měl hrát aj jako Glass Cannon s momkou, Psychom a BKBčko. No, nevím, jestli Glass Cannon se hraje... Nejdiš. Ne, takhle, abych se zbytečně nerozkecal o tom. On Razor se nejspíš přestal hrát, protože se ukázalo, že jsou jiný hrdinové, kteří splnějí stejnou roli, akorát daleko líp a jsou všestranější. Jako například hloupej troll Warlord, který funguje stejně jako Razor, je nesmrtelný a je to dobrý carry i s poměrně nenápadnýma itemama. A je nesmyslně rychlej a je to hrdina, kterýho se nevyplácí v tom fightu fokusovat. Takže obdobně jako Balanar nebo Razor, on plní takovou obdobnou roli. Je to prostě verzatelní, univerzální hrdina, který sám o sobě toho hrozně moc utankuje a nepotřebuje moc itemů k tomu, aby rozdal damage a má vysokou mobilitu. Takže a to je zároveň důvod, proč ho většinou nebudeš hrát na Glass Cannon. Jako Troll Warlord by se taky dal hrát na Glass Cannon, asi by to zafungovalo, ale zas to je prostě stejný jako vzít si Linu a zkusit s ní vyplnit roli Enigmy, jo? Když nějaký ten hrdina je k něčemu přeturčený a v něčem exceluje, tak není dobrý za každou cenu se snažit najít něco inovativního a neortodoxního. A to je můj názor, jo, zase jako berte to s rezervou, ne vždycky mám pravdu, ale tak prostě to asi cítíte stejně. Některé ty hrdinové jsou k něčemu přeturčený a je zbytečně občas příliš inovativní snažit se přetvořit něco jiného. Tak ještě než budeš odpovídat na další otázku, jak už máme vítěze, vítězem je Escape. Dostaneš informace o tom, jak ti předáme cenu na Twitchi, takže prosím tě, čekni si za chvilku zprávy nebo inbox na Twitchi a ještě teď ti to okamžitě předáme. Ládě může pokračovat samozřejmě dál v odpovídání dotazu, protože mu to dneska tak hezky jde. Náš věrný divák Poco 877. A to je z toho důvodu samozřejmě, že 876 poků už bylo založeno před naším pokem. Se ptá, Láďo, dotaz, rovnou teda dva. Za prvé, podle čeho si věž vybírá svůj cíl, na který střílí, když je kolem ní víc targetů? Jo, horší dotaz už si nemohl položit, protože já jsem, není to tak dlouho, ne, ve skutečnosti je to hodně dlouho, co jsem se tímhle s tím zabýval. A tam
existuje systém, který naprosto jasně určuje, kam ta věž bude útočit. A já to schválně zkusím někde kvůli vám najít a klidně to příště vysvětlím znova. Ale jako když tohle pochopíte, tak začnete najednou na věže koukat úplně jinýma očima, protože ta věž je ve skutečnosti jenom tupá mašina, co střílí na to, na co vy jí dovolíte, aby střílela. Ty špičkový týmy s tímhle samozřejmě počítají a šádeho kombíčko nebo šádeho triček je jenom taková dětská hříčka, taková pomůcka pro úplný začátečníky, aby se nenechali zabít od věže, ale jinak jako ta věž je fakt stupidně jednoduchá v tom, na co ona útočí. Jestli se správně pamatuju, tak největší prioritu mají samozřejmě věci, které jsou blízko, které útočí do hrdinu a potom které útočí do samotné věže, ale jinak prostě ta věž má jasně daný věci. A já to takhle z hlavy vám to asi neřeknu, ale klidně to zjistím, když to budete chtít. Jak je to s Kraken Shellem a stakování se Stout Shieldem? No, ty se stakujou. Komplikovaný počty. Já Já myslím, že se to myslím, stakuje teda. že ne, myslím, že už Já si je myslím, to. že nejdřív blokne Stout Shield a potom blokne Kraken Shellem. No, myslím, že. A mám pocit, že se to nestakuje, ale jako ruku do ohně bych za to nedal, teda. Zjistíme, všechno vám zjistíme. Bot se na něco dokonce ptá. Chceme set na Kentaura? Chceme dané set na Kentaura? Samozřejmě, teď ten byl v té soutěži. Kdo si myslíte, že přijde do Navy? To je dobrá otázka. Já jsem zvědavý, kdo přijde do Navy, protože já nevím o nikom, kdo by chtěl do Navy. Ale teďka, no offense. Zapomněl říct. Kluci, pojedete na TI5, nevíme, to je daleko. Zatím se to bohužel nerýsuje, ale to se nerýsovalo ani minulý rok, takže nevím. A překvapko to je. Jakýže bylo to kombo? Nevím, který myslíš, jestli myslíš globální kombo, tak globální kombo bylo založený na Furionovi, Zeusovi a Spectre. Jeden čas v tom hrál velkou roli Bloodseeker. Jsou i jiný hrdinové, jako třeba AAčko, který se do toho jde zakomponovat, ale prostě Furion, Zeus a Spectra jsou základ tohoto komba. To jsou ty tři komponenty, z který se musíte naučit hrát, aby to začalo fungovat. A jestli myslíte kombo, který teď v poslední hře hráli Meepon, tak tam to bylo tam to byla Venga, Dazzle, Axe, Medusa a Enigma. Bylo to fakt, když to pikovali, tak jsem nejdřív v tom neviděl nic a my jsme s Danem měli dlouho problém vymyslet, jak to postavit vůbec na linky, ale potom, když se ta hra dohrála, tak ten teda smeknul kloboukem a zatleskal jsem, protože to bylo hodně, hodně slušný. Po dlouhé době něco, co mě nadchlo a pobavilo. Zvažovali jste někdy podcast? Myslíte, že by na to na českých, že by to na českých poměrech mělo úspěch? Ty jo, nevím. Já totiž jsem rád, že Dan teď třeba začal na trubky občas nahrávat tyhle naše Q&A a pojmenoval to Keci v kleci. A pár lidí na to občas kouká. Já si nejsem jistý, jak moc diváky baví nebo nebaví s námi komunikovat a bavit se. Jako určitě jsou lidi, kteří se rádi na něco zeptají a my na to rádi odpovíme. Takže jako pár lidí je, ale vyloženě podcast za prvý by byl náročný, je pro nás příliš, takže teď je to nereálný, protože my bychom museli se na to připravovat, schánět na to hosty, témata a to je spousta ve skutečnosti těžko připravitelného kontentu. Ale nevím. Já si nejsem jistý, jestli o to lidi mají nebo nemají zájem, takže nedokážu odpovědět. No, takhle, my teď v tuhle tu chvíli spíš, když máme nějaký čas, tak bychom ho chtěli věnovat streamu a i věcem třeba kolem toho, který teď právě že připravujeme, wink wink. Takže podcast jako takový by byl zajímavý asi v případě, když se to rozroste ještě o něco víc a pokud jako lidí bude přibývat a bude o tom nějaký evidentní zájem, tak by to asi jako by nebyl velký problém udělat, ale určitě by to nebylo třeba na týdenní bázi, ale třeba by to bylo, já nevím, 14 denník nebo měsíčník. Jo. V tuhle tu chvíli si myslím, že se snažíme dávat na trubky aspoň některé úryvky právě z těch komentářů nebo Q&A s vámi,
protože bylo to jakoby, přišlo to jako doporučení a i to bylo vyžadovaný párkrát, jsme si řekli proč ne a nám to jako takhle vyhovuje a vás to evidentně taky některý z vás baví s náma jakoby bejt a občas poslouchat, takže proč ne. Jenom ještě připomenu pořád, jak se jmenuje, Escape, ještě potřebuju nějaký informace dodat, prosím. Ano, Escape, přihlaš se o svoji cenu, vyhrál si naší soutěž. Začíná se tam to vymykat kontroly, takže já to zkusím zase vzít hopem. Poděkujeme Kostíkovi, poděkujeme Slonovi 81, opět prvních 80 slonů zabraných, takže pro ty z vás, kteří by chtěli mít nick na Twitchi Slono, tak 82, prosím. Další, komu poděkujeme, bude teda pan Pančo, možná pan Pánko, ale pan Pančo se mi líbilo víc, je to teda s nulou na konci, takže možná je to pan C0. Potom Bart 951, protože tihle všichni nám děkujou a chválí stream, my jsme za to rádi a neignorujeme vás. Jsem rád za váš stream, do tu nehraje, ale vždy se u vašeho streamu pobavím a něco málo přiučím o Dotě. Nedávno někdo, jeden náš nejmenovaný divák s námi náhodou seděl v hospodě a říkal, že on teda jakoby do tu hraje na poměrně dobrý úrovni, takže nemá třeba důvod na nás koukat, ale říkal, že byl příjemně překvapený z toho, že se dozvídá nějaký nový věci a pro toho to baví, takže my jsme rádi za každou takovouhle pozitivní, za každý pozitivní feedback a jsme rádi, že vás občas něčím oslníme jiným než nemístným vtipem. Jaký je váš oblíbený hrdina? Týbičko, Meduza, Potma. A pak často ty offlinkový, no ještě Bounty asi. Já jich mám už dost těch oblíbených hrdinů. Já neřekni oblíbenýho hrdinu. Míš jenom jednoho. No řeknu. Já už jsem vyplácal většinu. Ty jo, oblíbený hrdinu, já si pořád jako Skywrata, no. To je, jo, to je fakt. Jo. Pořád jako by můj asi nejoblíbenější hrdina, nebo ten mě tak jako nejvíc baví, no. Já teda za něj většinou prohrávám, ale pořád mě baví. Ty jo, ale můžu vám dát krátký flashback, ty jo, nejvíc signature danových hrdinů, jo. A třeba netrefím všechny, ale zkusím si vzpomenout na ty nejvíc, co mi uvízly v paměti. Tak určitě Bane, tam žádný spor, určitě Zeus. Určitě teda Kyvrat Mage, určitě Ember Spirit, určitě Huskar a jeden čas Invoker s Tinkerem, ale to byly takové zvláštní etapy, kdy Dan se vracel k midlu po dlouhý době a to hrál, i když to bych kecal, protože s Invokerem si měl kolik 120 her v kuse, tyjo. Asi jo, no. To bylo dobrý a to bylo v době, kdy ku podivu Invoker nebyl zas tak hranej, tyjo. To bylo hrozně zvláštní. A Earth Spirit samozřejmě. Jo, to je, já jsem zapomněl Earth Spirit, to je pravda, to je pravda. My jsme ho hráli, když byl fakt broken. Tak to je takový výčet hrdinů, kterýma se třeba proklikal Dan. A jako, musíte si uvědomit, že většina těch hrdinů opravdu jsou hrdinové, který jiný lidi nehráli moc. Takže v tomhle byl Dan jako opravdu průkopný. K čemu je předurčená krobelka? No bohužel k tomu jedinému, na co je postavena. Ona je dobrá prostě na to, že splachuje rychle moby a pušuje. No, krobelka ve skutečnosti je hlavně i značně silná v tom, že v případě, že se vám podaří většinou asi middle nebo lehká linka, záleží kam budete postavený, tak ona enormně rychle tím, že má malej cooldown na té vlně, dokáže farmit i les. Takže ona ve chvíli třeba, kdy doděláte relativně rychle Bloodstone, je to zase v případě, že ho jedete z první na publiku, jo, teď se nebavíme o Internationalu, tak ona ve skutečnosti se snowballuje enormně rychle potom, když má prostor a plus tomu musíte přičíst to, že ono tím pádem tloustne i v rámci toho, kolik má zkušeností, má rychle 16 a je schopná pušovat potom ty věže, takže ona má ten potenciál enormní, co ona rozdá damage. Bohužel je, nebo co je u ní blbý, je, že ten damage je prostě v úzovkách nekontrolovatelný, protože se odvíjí od té ultiny, což je i ta její největší slabost, že v případě, že to účko není, tak ten hrdina je najednou poloviční. Co AR Studio a International 2015, tak pro velký úspěch znovu, ještě opravdu nevíme. Příliš daleko a příliš nejistý je všechno, takže nedokážem odpovědět v příštích
třech měsících vám určitě nedáme odpověď na otázku, co International letošní. A Johnny Krypton chce do Navy. Nechce, věřte mi, že nechce. Pokud tady na to nějak smečoval, dostal nahráno na smeč, tak smečoval zpátky, to nemůžeme pouštět do eteru samozřejmě. To necháme plavat a... Tady se rozvířila mezi diváky debata o tom Kraken Shellu a tom štítku. Polovina lidí tvrdí, že ne, polovina lidí, že jo, třetina lidí, nebo ta třetí polovina tvrdí, že jo, ale že se to těžko počítá. Máš hodně polovin. No to tak, to už tak bývá tady, na Twitchi je možný všechno. OK, tak poslední dvě otázky, Láďo. Poslední dvě otázky. V jaký sestavě by případně hráli AR na Lancroftu? To je na tebe, ne? Zatím to vypadá, že bychom měli mít čtyři lidi a uvidíme, kdo bude pátý, a to by měl být já, Láďa, Matu a Belém. Asi. My jsme si tam šli for fun zahrát něco. A pátýho zatím nevidím. To jo, mohli bychom zkusit reinkarnovat Martina Hánu. To bychom mohli, to je pravda, no. Neskusíte mediálního partnera jako třeba Stánek na GDS příští rok? Asi ne, asi takovýhle věci. Já chci nějakou kvalitní výživnou otázku nakonec. Ne, že otázka od Bumpkina.cz by nebyla kvalitní, ale nemáme v plánu nějakého mediálního partnera teďka. Ne, že bychom se tomu bránili, ale popravdě jsme... To zatím úplně nezafungovali naši mediální partneři. Chtěli bychom, snažíme se, ale je to těžký, je to těžký. Média o nás nestojí. Otázka nakonec bude... Dvě ještě dané, protože tato je na tebe, to ti nechám. Nemohli byste dát sdílený kalendář streamu do Google? V závorce Google kalendář. To ještě teba. Do Google, že bychom to dávali. Na kolika místech chcete, abych to updateoval? Já nevím, ještě na ten Twitter to budu nevím. Muset dát nakonec, ty. Hele, tyjo, neuvažoval jsem o tom, protože my to dáváme fakt na ten web a dáváme to sem na Twitch a další místo, kam bychom to dávali, už asi není úplně potřeba. Jako já nevím, jestli by o tohle vůbec jako zájem, ale tak jako teoreticky ta možnost by tam asi byla, ale... Slyším to poprvé, že by to někdo chtěl, takže zatím bych to úplně neviděl reálně. Má nějaký hlubší význam název AR Studio. Ve skutečnosti je význam hodně hluboký, ale když to ty tak ti řeknu, že to znamená alternativní rozptýlení, takže alternativní rozptýlení, to je celý. No, tak jo. Ono, otázek se samozřejmě rozmnožilo spousta, já už jsem potom začal odpovídat příliš pomalu na to, abych je stihnul všechny, takže těm z vás, na který se nedostal, tak se omlouvám. Takže je to vše? Nebo ještě tam máš nějakou... Je to asi všechno. Tady... Jsi si jistý? Bude mít zase Dan někdy dlouhý vlasy, tak to je... To je jasný, že ne. To mě už přestali trošku růst, jo, takže asi ne. Tyjo. No a víc už moc otázek tam není, takže to skončíme, než já zase nějakou najdu, rozkecám se. OK, tak v tom případě já vám ještě jednou děkujeme, nebo my vám děkujeme, že jste si nás udělali čas. Sledujte určitě teda Facebook, naše webovky, po případě tady i Twitch postačí v případě, že budete chtít vědět informace o našich dalších streamech. A jak jsem řekl, v případě, že nás chcete podpořit, tak odběr na YouTube, like na Facebooku, follow na Twitchi, follow na Twitteru. A to by mělo být asi všechno, takže pro dnešek to bude všechno. Díky, že jste se přišli podívat a budeme se těšit zase příště. Mějte se.